few words. Jak hrvatské akusy, to se nám trochu vstává. Tak se na sebe dívejte takhle. A nebo takhle. Protože lidi mají málo času na to, aby si na sebe moc pěkně koukali. Takže já vám přeji, vás pánu při zdraví zachovám a měli se tak šťastný výraz, jako máte teď. Československé servisy jsou skvělý večně mladý. Tebo Alfred.